Zdravím vás, vy bídní červy, vítám vás ve hře Mountain Blade. A budeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Máme tu krále Harlause, kterýmu budu muset vyklepat koule a jdeme na něj. Král Harlaus, samozřejmě máme to anglicky, dáme na něj. Jdeme na něj, zaútočit na nepřítele. Už jsme tu dlouho nebyli, dámy a pánové. Jdeme na ně, je nás 70, já doufám, že zvítězíme. Už si nejsem vůbec jistý, co nás čeká, pač jsem to nehrál tak rok. Samozřejmě pokračování, je to pokračování Mountain Blade z poslední série, kterou najdete na kanále Synchr, pokud si chcete pustit předchozí díly, spušťte si ho. Tak musím se trošku zase naučit střílet. Musím zase ty headshoty začít dávat. Tak jeden dole, uvidíme, jak mi to bude. Tak, to se mi nepovedlo. To bylo těsně vedle. No, vezmeme meč, to bude jednodušší. Možná když slezu dolů a sejmu je všechny. Tam mě si nesmím moc ubrat. Pač to healování nemám úplně na nejrychlejší úroveň a představil bych si, že by to mohlo být daleko lepší. Sesednout z koně nehodlám, dámy a pánové, sesednout z koně nikdy. Nejdřív se mu tady toho nebožáka, co utíká, vemu si luk a sundám tohle. By bylo taky na čase, abych to taky někdy dohrál tu hru, aby to nebyla ostuda. Do hlavy. Další. Je, teď jsem zasáhl spojence, to je nemilé. A my jdeme pozabít další skvadru. Tak, tebe hochu. No, tak to se mi nepovedlo. Do hlavy. Doufám, že mě se střelí z koně, když tady budu takhle postávat. Musíme trošku zvednout lukostřelbu. Těsně vedle. Tak počkat, přišli posilání, jsem si toho nevšim. Tady něco nehraje. Je něco špatně. Tak ho sundáme. Možná kdybych tě sundal z koně, kamaráde, tak by to bylo lepší, ne? Tak pojď. Tak to se mi nepovedlo. Ale moc mých bojovníků není. Sesedneme z koně a vysekáme to tady. Nebudeme za bažanta. To snad nejmožný. Tak ze zadu hajzle, jo. Cípni! Tak. A je po vás. To jsou takový lojzové, tohleto. Takový dva kováři mi přišli sejmout. To se vám nepovede. Tak pojď ty chásko. Viděli jste to, tak ten letěl. Ten letěl teda. Tak to jsem ho sundal, tak to bylo královský jako. To byl královský buk. Tak teď jsem ho sundal aspoň z koně, teď si trošku nabil hubu. No ty jsi ho krásně, seržant, ty jsi ho krásně, to už přišly další posily. Ne, si mého kouzara. A jedeme vstříc, souboji, musíme sundat toho posledního jezdce. To je nejlepší, to mě vždycky bavilo sundat toho posledního žebráka. No, tak to se mi nepovedlo. Ale poškození koní jenom jedné. Tak, teď jsem mu dal 13 poškození. Což taky není mnoho. Ale tohle bude nějaký král. Nebo nějaký rytíř. Král Harlaus! Nebo King Harlaus, král Harlaus. Samozřejmě King je král a už... Tady ta spojená čeština s angličtinou, to je stejně takový zajímavý. Zautočíme na nepřítele, musíme své vojsko ještě proti 74 zbylým bojovníkům, pač je to trošku rozkouskovaný. Zkusíme nastavit velikost bitvy na 100, budiš. Protože tahle ta velikost bitvy, kde je tam jenom pár bojovníků, stojí za prd. A tamhle jsou. Nejradši bych sesedl z koně a sejmul všechny.
Jo, dalšího jsem sundal. No tak tebe ne zrovna. Další dole. Další, no tak ne, není dole. Teda vypadáte, hoši. No tak to ne, nějak se to pro mě hemží. Tak ty jsi nepošel, To, tak teď mě napích, teď to bylo špatný. Teď jsem si až tak moc věřil, že ho trefím do palice, ale že mě ten druhý napíchne, to jsem nějak jaksi si neuvědomil. Aby mě to taky nestálo boj. A spoustu bojovníků, já když umřu, tak ta bitva dopadne daleko hůř, než když v té bitvě jsem. To samozřejmě, toho jsem si vědom. To je lepší, když tady budu stát za rohem a budu někde kempit. A budu mít minimální život, než když se pusím do boje a potom přijdu o své jednotky. To jako... Moje jednotky jsou daleko silnější v boji, když tu jsem, než když tu nejsem. Akorát to zatáčení s koněmi mizerný. Sednem z koně a pomůžem tady těmhle. Mě už to nebaví tady jezdit na tom koni, mě to nebaví. Já mám z toho nervy. Akorát, že ty se mě pokoušíš zabít! Jsme se ale, teď nevím, kudy, kdo na mě zautočí, protože oni tady jezdí na těch koních. Musím být hodně obezřetný. O, do prdele! Nasedni, tohle to je trošku horší, než to vypadá. Všichni za mnou, musíme se spojit. Tady ty koňáky. Ty budou nebezpeční. Tohle to není dobrý, ty koňáci. Ty vole, musím se rád, ale velký pozor. Tohle to chce formaci. Ty koňáci jsou velmi nebezpeční a já se o ně musím postarat, hlavně já. Hned v první posériově bitvě prohrát by nebylo dobrý. Ale bude z nich hodně zkušeností. To jakože, jo. Držte při sobě! Skvěle. Ale já myslím, že to zvládám velmi dobře. Nemám zase tak nějaký strašný úmrtí. Ale těch koňáků docela dost těch je tady jako mnoho. Jako když jsme takhle nasoukaný a já mlátím tím mečem, tak jakože vůbec nic neubírám. To je takový jako plácání po prdilce. Tak, kde je další? Že nějaký musí být, ne? A už jede. A tady to následování je dobrý, že ty koňáci sem prostě do nás najedou. A je to vítězství, no tak. Nic jiného jsem taky nečekal, dáme a pane. Nic jiného jsem také nečekal. A ještě zbývá 8, jo. Tak jich už taky teda moc není. Ale tohle bude rychlovka. Tohle bude rychlá akce. Měli bychom se ale soustředit spíše na sbírání jednoty, ale my potřebujeme levelovat, proto samozřejmě bojujeme, potřebujeme si zvednout družinu na max, na maximální úroveň, nebo na maximální úroveň, nevím kolik je maximální úroveň, jestli vůbec nějaká je. To teda netuším. Teď jsem mu skoro strefil do hlavy. Jedno do hlavy. Těsně vedle. Co mi nepovedlo? Věř instinkty, tak. Natáhni to kopí. Tak, teď jsem se nesíl otočit. No, tak to mi nevyšlo trošku.
Ne, tak teď si malem napích. Myslím si, že by to nebylo vůbec dobrý. Ne, hlavně mě nenapíchnout. Tak, všichni za mnou, nebudem tady kolem nich lítat. To je zase Harlaus, jo. A ten je nějaký jak oblečený, ne? Jen je sundejte, vidíte, teď ani nemusím bojovat, což je velká škoda. Ale já musím zabít, abych získal zkušenosti, já musím zabít. To je to taky hlavně i o mě, ale když nikoho nezabiju, nezískám zkušenost, musím se na to dávat veliký, ne. Musím na to dávat veliký, převeliký pozor. Každé rozhodnutí je důležité. King Harlaus samozřejmě utekl a my můžeme vzít nějaké ty vězně. Tak dost vězňů máme, vylepšíme Huskarly, Variory. Tak, no, je to trošku lepší, budíš. Hodilo by se mi více jídlo, ale i to jídlo voželím, mu ty nejlepší věci, které pak následně prodám. A zbytek necháme na dobré vůli. My bychom samozřejmě měli za chvíli vypálit nějakou vesnici, nebo možná kdesi cosi, ale musíme odsutět pryč. Hra Trendy v obležení ještě pořád. Podíváme se, jestli to byl ten, který ho jsem sundal, jestli to byl hlavní nepřítel, který obléhal. Ano, byl to hlavní nepřítel, který obléhal. A podíváme se, nepodíváme se na nic, jdeme dál. Úkoly, mám nějaký úkol? Nemám. Tak je to dobře, protože já nemám rád úkoly. Úkoly nerad. Parta je tady hodně zraněných mužů. Já jsem tady jako moc na ty lučišníky nejedu. Můžeme se připojit do bitvy. Víte co, tahle bitva vypadá celkem vyrovnaně, ale vyhrajeme my. A já se teď nejsem úplně zdravý na to, abych se mi chtělo jet bojovat. Já se zajedu do svého hradu. A vylepším si toho tady pár. A podíváme se do své vesničky Talberl. A uvidíme, co nám tady bude dostupné, jaké vylepšení tady budeme mít dostupné. Tak můžeme najmout 3 dobrovolníky. Tak a můžeme si nakoupit, tak já tady můžu aspoň něco prodat. Ne, masičko, fishy. Prodáme tady ty zbraně. Za to si určitě můžu vzít dost síra, dost masa a nemusím loupit. Což, ne, i irony mi je k ničemu. Nemusím loupit a to je příhodné. Klidně ať mi zaplatí, co mi může. Na tomhle jsem moc nevydělal. A stavíme se do svého Haringotu. Ne, počká, tak to není můj hrad. Víte co, já teď nevím, který hrad je vlastně můj. A vlastně si říkám, že já už si to ani nepamatuju. To je ono. Tak hrad Haringot to není. Hrad Derchios to taky není. Tak který hrad je vlastně můj? Pojďte, co já se normálně budu muset podívat do historie asi. Když tady je sekerka, tady to by mohl být můj. Jo, to je moje. Ne,
Taky se nechci projíždět po hradu. Tak. Posádka mého hradu je docela slabá, malá a my sem dáme Huskarly. Footmany. Cavalry určitě ne. Spearmana, něco sem prostě nasekáme. Ty slabý, hodně slabý sem asi dát nebudem. Necháme si jenom takovou menší tlupu. Nějaký vězně sem dáme. Budíš. A jedeme odsud pryč. Máme tady 80 bojovníků. A jedeme verbovat, pojedeme přes tady ten... Přestají ten úsek. Teď budu docela lovná zvěř. Vidíte, Lord Deliard už na mě, už mě čichá. Ale já pojedu pryč. Já pojedu pryč, doufám, že nepotkám nějaký zmetky, který se do mě budou chtít pustit. Já se podívám na svoji postavu. Má 65-65, takže aspoň se nebudu muset tolik bát. Kdybych to náhodou, nedej bože, nemohl zvládnout, tak by se z toho možná nějak vykroutil. Erbel. Podíváme se na to. Musíme tady někoho najmout. Ne, tady vůbec nic. Ani nevím, jakou tam mám s nima. To jsem se měl podívat, jak jsem na tom, jaký jsou moje vztahy, tady by to mělo být napsaný. Minus 42, tak teoreticky bych to teď mohl vypálit, ale je to bohužel, jsou to bohužel teď momentálně spojenci, takže by to nebylo úplně ideální. Podíváme se do Jelbe. Jelbegi, Builinu, Gizmu, Adelénu, Fenady, Ehaenu a zkusíme něco naverbovat. Uvidíme, jestli nám to... Minus 87, no tak to nebude místo ideální na nějaký přísun nových bojovníků, to nebude ideální. Musíme do Jelbegi. Tady ty vesnice, s těma už bych mohl mít lepší vztah, no vidíte, Recruit Volunteer si jenom jednoho, mám nulový vztah. To bude asi ono. Chtěl by to tady samozřejmě, když budu splním nějaký úkoly, bo to více budu moc naverbovat bojovníků, ale já věřím, že potkám nějaký bandity, občas jsem tam. A to mi zlepší vztahy natolik, abych mohl verbovat více bojovníků. A jdeme do Gizimu, Builinu a Adelénu. Je to trošku taková větší projížďka, ale my potřebujeme více bojovníků. Já jsem ty bojovníky promrhal s tím, že jsem hodně teď bojoval, snažil jsem se dobíjet hrady a podobně. Ale... 6 dobrých, a co jsme vlastně dobili? My jsme dobili Haringot, Derchiost, Minkour a Rangi. Což je docela pěkný, naše území se docela rozléhá. Musíme Builin. Naše parta už dosahuje 75 mužů, což je taky úctyhodné. Jdeme do Adelénu. Já bych se chtěl soustředit na to mít co největší partu, než na to být co největší zabiják. Protože při dobývání hradu nerozhoduju hlavně já, ale hlavně mý bojovníci. V klasických soubojích možná dokážu rozhodnout já, ale v dobývání hradu, kde mi prostě, jak můžete vidět, chybí ty bojovníci, tak tam prostě potřebuju ty bojovníky. A to se vždycky počítá, že jo? To se počítá. Podíváme se na partu, jestli už dostal nějaké zkušenosti. Ještě ne. Možná přes tu noc bychom si mohli uložit tábor. Tak. Hned ty zkušenosti můžu vylepšit. Nord Footman, Nord Huntsman. Huntsman je lučišník, my chceme Footmany. Jdeme dál. Pusíme Fenadu a Haen. Haen, Fenadu, my se stavíme zrovna do týru. Třeba tam najmeme nějaké žoldáky. Já si nejsem jistý, kolik mám peněz. 34 tisíc peněz. Myslím si, že nebudu mít problém. Teď v podstatě s ničím. Vypadá to, že v minulých dílech jsem nashromážil dost, velice dost peněz na to, abych s tímhle neměl vůbec žádný problém. A to je, dámy a pánové, jedině dobře. To je jedině dobře.
Takže já nevím do Fenadu. Tady mám dobrý vztah. A to by právě proto stačí udělat jedno kolečko. A už mám 51 bojovníků. Což je daleko lepší než dřív, když jsem nesplnil ty úkoly. Podíváme se do taverny. Máme tady Deja Vu, Caravan Guard. A já myslím, že můžeme klidně vás vzít. Není problém. Nevím, že nejste úplně ideální bojovníci, ale zaplníte mi to. Piráty na ty kašlu. To je škoda. Škoda se s nima zdržovat. Samozřejmě expy pro moje bojovníky jsou na to ideální, ale když já budu mít trenéra, tak můžete vidět, že hodně stačí vytrénovat. Dáme si tady tábor. Přes tu noc cestování je za prvý pomalý a je lepší možná tady takhle stát. Hned mám, to dělá strašně moc tady to, že já si můžu ty bojovníky vylepšovat jenom tím, že prostě čekám. Nemusím nějak svádět už nějaký velký souboje, už jsem na tom na té daleko lepší úrovni, že já až pojedu do toho hradu, tak si tam můžu dát už aspoň trošku schopný bojovníky, který nezdechnou po prvním šípu, což je důležitý při dobývání hradu. Jo, Ladercios je najednou obléhanej, no. Tak to bych si tam vrátil zase, jak idiot. Ne, hra trení, ne, tak Derčios, dobrý. Ale i tak hra Derčios nechce, aby mi dobili. To samozřejmě taky nechci. Jdeme do Ferchen. Moje postava. Budíš. Jdem. Už to skoro budem. Jo, klidně. Dám, já to akceptuju, i když je možná lepší nepřijímat peníze a držet je co nejdýl, protože je tím oslabíme. Já jsem ty peníze přijmout neměl, musím ty lordy držet, teď to byla chyba, veliká chyba. Zase to nás to akorát oslabí, peníze nejsou všechno a pokud chceme vyhrát bitvu, měli bychom ty jejich lordy držet zkrátka co nejdýl. Takže to byla teď ohromná chyba, že jsem ho pustil, příště už to nesmím udělat. Tak, byla nějaká past. No hezká past. Ještě, že nemají tak dobrý lukostřelecký schopnosti. Víte, získám i tím nějaké zkušenosti, denáry a můžu si čest, dokonce 6, takže se to nakonec sem dozadu vyplatilo i jet a už je nás 75, tudíž maximum a my si tady dáme tábor. 2400 zkušeností, vidíte to? To nezískám ani v boji. No a Nordfootman. To už je daleko lepší. A Nord Trident Footman, to už je trošku silnější bojovník. Jedeme dál a jedeme se podívat. Jedeme sem od nějakého lorda ze Svadie. Já jsem udělal chybu, že jsem jednoho pustil. O toto teď samozřejmě zase bude problematičtější. Hrad Darčího si furt náš, musím se podívat, aby nám ho nezabrali. Vám, že nepřijdu o moc mužů. A je tady někdo. Je tady někdo, kdo se tady bojuje, ale to jakože hodně. To je dalekosáhlá bitva. 500 proti 500. Ježišmarja, to je bitva. Zaútočit na nepřítele, musíme jich sejmout co nejvíc, ježiši, tady jich je. Ale oni mají jenom málo mužů. Oni mají málo mužů. Těch pár jistů, co mám, Kirgit Lancer, je nás pár jistů. O, oni mají docela dost jistů, oni mají sami jistce. Tohle bude trošku nepříjemná bitva, ale i ty jistce skolíme.
No tak, takhle jsem nechtěl, abys mi ubral. Nejradši bych zesednul a sunul vás klasicky. Ale kdybych tady zesednul, tak mě umlátí, protože tady máme málo mých jednotek, který bych se mohl zavolat na pomoc. A takhle já činit teda nebudu. Tak kolik získám zkušeností za tady toho žabaře? 72 zkušeností. Oho! Je, to je můj! To je můj! No tak, to jsem nechtěl províst. Za tebe bude hodně zkušeností, pojď. Ne! Ten lord! To by bylo dost zkušeností. Musel ho zase zabít někdo jiný. Jeden šíp. Druhý šíp. Teď jsem sundal svou jednotku. Ne, sundal jsem jeho, dobrý. Tak tohle jsem taky sundal, 244 zkušeností. Kde je další? Tady. Tamhle, tamhle. Ohoho. Tak toho jsem dobře jsem ho sundal. Kde je ten další, kde? Vítečně, vítězství. Tohle jsem si přesně přál. Good to see you here, Sinker. Já tě taky rád vidím, kamaráde. No tak to si toho teda můžu vzít. 290 zkušeností partou. Podívejte se, teď já za noc získám daleko víc. Tady to zkušenosti vůbec žádný nejsou. No, tady už je trošku větší bitva. To už je trochu větší bitva. Ale nazbírám zkušenosti já, nikoliv moje armáda, a to je pro mě důležitý. Lezali. To jsou moji, to jsou moje bojovníci. To na vás hrdí muži, doufám, že nechcípnete hned. No a po této bitvě budu muset skončit, aby ten díl nebyl moc natáhlý, aby vás tomu se nudilo. Tak. Tak tenhle udělal dobrý pokus. Jeden. Druhý. Oh, holy shit. No, už umři. Ne! Já jsem zabil svého bojovníka. Tak, za tohle bylo 320 zkušeností. A to byl lord! Nechte mýho bojovníka. No tak teď jsem dokonce strefil svýho. To nemůžeš! To byla moje kavalerie, kdybych zabil svoji kavalerii, to kam bych to dopracoval. Tuhle bitvu musíme vyhrát s co nejmenšíma ztrátama, proto jsem se do ní připojil. Musíme porazit svady za každou cenu. Žádný mír, doufám, tam nebude. To bylo hodně špatný, kdybychom... Ale zase zabrat velký území a dát s nima mír, to není špatný, a vyhlásit válku dalšímu, tam zabrat další území a byl by klid. Jo, to by nebylo špatný. Já proti tomu nic zrovna jako neměl. Ještě pět šípů. Ještě pět oveček, pojď. Tak nic. Jeden. Ještě tebe. Tyjo, další zkušenosti, pojďte ke mně. Je, tak teď jsem se najel docela blbě. Je, sedlák, no pojď.
Tebe honem, tebe naberu. Tak, jo. To bylo perfektní, to bylo perfekt. Ještě mu tam pošlu jeden? Ne. Nestačilo to. No tak ale teď. Ještě že mám tak silnýho koně, který má dutou hlavu, teda ne dutou, tvrdou hlavu, ne, betonovou. Kdyby měl dutou, to by bylo špatný. Aby se mu takový rozpraskla tím nárazem. Dutou ne, to spíš hodně betonovou hlavu. Rozrazí úplně všechny. Tak jo, je to dobrý. Je to dobrý, můžeme pokračovat v bitvě dál. Kolik nám zbývá? 175. Mám, že ten díl budeme muset trošku natáhnout, ale zase to se stává. To se stává tím lepším. A doufám, že jste rádi, že po tak dlouhé době se mi konečně povedlo se dostat k PC a nahrát další díl pokračování skvělého Mountain Bladeu. Zase blíž k dohrání této hry. Samozřejmě, kdybych si tak nepodělal tam tu první hru a neznepřátel kde koho, kde už jsem nemohl absolutně nic mít, tak bych to třeba taky mohl dohrát, ale tam to už bylo nedohratelné. V podstatě po mých krocích a bláznivých věcech to bylo takřka nemožné. Tak rád jsem se fakt netrefil. Zase si spojenci, no. Ještě s tím lukem se nejsem úplně jistý. Co než do mě lezalité, jo? Ty uchyláku, ty mi strkáš mi ze zadku, no tak to byl asi nějaký bug. Pojď. Jo, 180 zkušeností je daleko lepších. Ty jsi to přežil? Ty jsi přežil 34 poškození. Tak to jsi ale bojovník, ty jsi ale bojovník. Chtěl bych se tady sesednout, tady kde mají ten spawn. A řezat je tady jeden za druhým. Doufám, že nepřijedu nějaký koňáci. Tak pojď. OK, šéfe. No ale kde jste další? Tamhle. Žabář. No pojď. Je, jak se si skloněj dolů. Jestli 30 zkušeností, no perfektní. A tamhle jsou ještě dva. To je přebytek. A je dole. 114 zkušenost, jak je dobrý. No. Ten hajzl mi utek. Už jsem si na něj zrovna myslel. Tak ty. Ty to schytáš. Já mu sundám z koně. A už nemám šipy, jak mu nesundám nic. Všichni za mnou. On k nám přijede. Okamžitě mě poslouchá jenom ty mý. To bude dlouhé ještě souboj, musíme najít nějaký šípy. A i ty šípy ale nemají. Všichni jedou na šipky. Že jo, a počkat. Jo, to jsou kopii dokonce. Útok, protože to bychom tady šešili hodně dlouho. Já už se na této... Jo, dobrý, zvládli jsme to. Tak odejdeme. Samozřejmě se potom v příštím díle k tomu vrátíme a pomůžeme jim
to vítězství. Moje postava potřebuje ještě vela zkušeností, necelých 20 000 zkušeností, což je velmi mnoho. Budu muset hodně zabíjet. Ale můj level už je docela vysoký, takže se mějte a uvidíme se u dalšího dílu Mount & Blade.